Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekl a rád bych vás přivítal na výstavě v Lysé nad Labem Exotika 2024. Na úvod videa začneme na našem krásném stánku. Já teda úvod videa točím trošičku se zpožděním. Už máme trošku rozebraný tady nějaký dekorace, něco málo se nám tady prodává. A máme tu hezký vystavený akvária, na který se za chvilku podíváme zblízka. Ale napřed se pojďme tady podívat na stánek kolegu z akvaristického spolku Aquaterra Rychnov nad Kněžnou, který si tady přichystali nádhernou velkou expozici. Mají i takhle hezky, když to řeknu, stmavenou nebo zastíněnou, aby ty akvária líp vynikly a mají to všechno v takovém přírodním biotopním duchu a musím říct, že se jim to opravdu povedlo. A když už jsme u těch biotopů, tak nebudeme jenom u akvaristiky, ale máme tady i teraristiku, se kterou jsem přijel pan Petr Hammerschmidt. Vrátil se asi z nějaké expedice, protože to auto má pěkně zaprasený. Napište mi to do komentářů, jestli by se tam měl umýt nebo ne, za mě je to opravdu paráda, jak to všechno vypadá. A má tady krásný vystavený terárka a i na ty se podíváme a třeba nám Petr poskytne i nějaký svůj čas a rozhovor o tom, co si sem přivezl. Pojďme si tedy společně projít náš stánek a ukázat si, která založená akvária z našich prodejen jsme si pro vás na výstavu přivezli. Jako první akvárium, které tady můžete vidět na stánku, tak je Juve Lido 120. Je to krásný 120-litrový akvárium, máme tady takový kořen Murvulce a tyhle ty lotusy, které tu dělají opravdu velkou parádu. Samozřejmě je to akvárko vybavené dobrým světlem, COčkem, takže ty barvy nám tam krásně vyniknou. A myslím si, že s těma tetrama krvavýma ten lotus dělá opravdu krásnou červenou parádu. Tady máme opět akvárium z pražské prodejny, a to akvárium s vypouklým sklem Juvel Vision 180. Je to akvárium o objemu 180 litrů, je relativně nově založené, běží zhruba 14 dnů, ale tím, že jsme si do něj přidali rostliny už se zaběhlých akvárek a rychle rostoucí rostliny do pozadí, tak nám velmi dobře prosperuje, nedělá se v něm žádná řasa. A jako okrasné ryby jsme zde zvolili neonky diamantový. Tady máme akvárium, které jste mohli vidět už v Rychnově nad Kněžnou. Je to Aquel Glossy, krásné akvárium v lesklém dekoru. A máme tady ryby v rubozubce Red Chili. Je jich tady na výstavě i poměrně dost. A společně s nimi tady na dně máme ještě tyhle bichýry Delhezovy. Teďka se mi akorát plave schovat. To jsou zase takový dravci, který se pohybují spíše u dna akvária. Aby v tomhle tom akváriu byla krásně čistá voda, tak zde máme největší filtr z nabídky firmy Aquel, a to filtraci Hypermax Link, která má i takový krásný displej na ovládání, může se zde regulovat průtok a je tam topítko, aby tam těm rybám v tom akváriu bylo dobře a měli teplou a čistou filtrovanou vodu. Tohle akvárium další dobu běželo u nás na showroomu a také jsme se ho přesunuli do Rychnova nad Kněžnou a teďka už má před sebou poslední výstavu předtím, než to akvárium zrušíme tady v Lysí nad Labem. Pozměnili jsme si tam trošku rybičky, protože ty skaláry, které tady předtím plavaly, tak jsme si přemístili do pražské prodejny. Opět jsme trošku pozměnili rostlinky a jsem rád, že se nám opět povedlo to akvárium založené přestěhovat. Jistě víte, že je to pořádná makačka a i když se to vypustí, tak to pořád se skřínkou váží nějakých 300 kilo. Ale i tady na výstavě bude návštěvníkům dělat pěknou parádu.
Můžeme tady vidět i krásné akvárium pro krevetky, které jsem realizoval během workshopu u nás na jedné ze sobotních akcí. Další sobotní akce se blíží, tak si ji nenechte ujít. Tam teda budou přednášky, tam už nebude workshop, ale tohle akvárium už běží nějaký rok a půl. Krásně nám zarostl koberec, máme tady nádherný busefalandry, který kvetou, a rychle rostoucí rostlinky v pozadí. A díky tomu, že tohle akvárium provozujeme s osmotickou vodou, tak se zde i úžasně daří krevetkám rodu Caridina. Můžeme tu vidět krásné krevetky Red Crystal a společně s nimi tady plavou drobnoústky a razbory bornejský. A já musím říct, že tohle akvárium barevně mi dělá neskutečnou radost. Tady pak máme z pražské prodejny Paludarium, neboli Dua System Terra, který můžete najít i na našem e-shopu. Ale tohle paludárium jsme realizovali tak 3 týdny před výstavou, jelikož se nám valo na skladě a přišlo nám hrozná škoda to paludárium nevyužít. A tím, že máme nově v nabídce i terarijní rostliny, tak jsme se s těma terarijníma rostlinama vyhráli tady takhle nad vodou. A tím, že je tu relativně malý prostor pro ryby, tak jsme tam nechtěli trápit žádné krevetky nebo drobnější rybky. A zvolili jsme bety, které jsou zvyklé právě žít v přírodě i v takovýchhle menších loužích. A tady ve filtraci má ještě schovaný topítko, takže tam je nízká cirkulace vody, ta voda je teplá, dobře ohřátá a ty betě se tam nesmírně líbí. Poslední akvárium, které jsme si převezli z pražské prodejny, tak je akvárium s těma valounama. My tyhle valouny s klukama opravdu zbožňujeme, vypadá to opravdu v té vodě velmi přirozeně, protože většinou v různých vodních krajinách máte právě ty kameny krásně obroušené, hladké, tak to i v tom akváriu vypadá velmi dobře. A na poslední chvíli jsme si před výstavou tam přidali ještě tu růžovou kytku. Schválně můžete hádat v komentářích, co to je. Napomím vám, je to nějaký druh hygrofily. Ale s těma kamenama převážně vypadá velmi dobře ta travička Eleocharis. A samozřejmě musíme tam mít v tom akváriu i nějaký řasožrouty. Takže jsme se tam přidali krevetky, Caridina gracilostris, který se také jinak přezdívají Pinocchio shrimp. A jedno z takových mých nejoblíbenějších akvárií, který jsme se na výstavu přestěhovali, tak je tohle akvárium, kterému já říkám akvárium pro začátečníky. A i kluci ode mě z prodejny tohle akvárium mají velmi v oblibě, protože nevyžaduje příliš moc pozornosti při údržbě. Ten záběh toho akvária byl relativně bezproblémový a je celá instalace. To akvárium je vlastně založený s tou písečnou plážičkou, aby se nemusel extra stříhat nějaký koberec. Máme tu spoustu nenáročných rostlin, jako jsou kryptokoríny, anubiasy, mikrosoria. A aby se nám v tom akváriu nedělala řasa, tak jsou zde potřeba i nějaké rychle rostoucí stonkové rostliny. A nejlepší rostliny, které na to můžete použít, tak je Limnophila sessiflora. To je kytka, která za den vyroste 2-3 cm. A tady tyhle ty velký Ludwigy, Repens, Rabin, který tam dodávají takový ten krásný červený kontrast tomu akváriu. A aby to bylo kompletní, pořádný, tak potřebujeme nějaký hezký rybky na ozdobu. Tak tady máme tyhle ty drobnoústky. A opět, nemůžu si vzpomenout na název, tak hádejte v komentářích, o jakou rybku se jedná.
Pepo, takže my máme za sebou společný workshop, já bych si troufl říct, že úspěšný. Já jsem zakládal, ty jsme dělal takový zvukový doprovod. Jak se ti můj workshop líbil, co jsi říkal na akvárium, které jsme tady založili? No tak akvárko se ti celkem povedlo, samozřejmě není to taková bomba, jako kdybych to dělal já, to snad uznáš, doufám. A jako účast byla solidní, akvárko se nám povedlo nakonec i vydražit, i když chvilku trvalo. Za to ti pěkně děkuju, já jsem si s tím akvárkem dal takovou práci, tak strašně se mi líbilo. A tady můj kolega mi ho hned prodá, jako to je takový blázen, že by slepý mu prodal brajle. Jak se říká, i mrtvý mu zimník. No, no super Pepo, já ti moc děkuju, díky moc, že jsi pomohl i s celou tou přípravou a myslím si, že celý ten workshop a i ty tvoje výstavní akvária se ti opravdu velmi povedly a i návštěvníkům dělají velkou radost. Já ti děkuji, Tomáši. Já jsem tady na stánku Reptiplanet s Petrem Hammerschmidem, který je vlastně produktový manažer značky Reptiplanet. Říkám to správně? Je to správně, přesně tak. No, super. Petře, prosím tě, ty jsi musel vrátit z nějaký expedice, že jsi ani nestihl umejt auto a prosím tě, pověz mi, co všechno si sebou přivezl za zajímavá zvířata. Tak to auto špinavý, to bylo hlavně přání našich vlastně fanoušků na sociálních sítích, kdy to vlastně vyhrálo 82% k 18%, že chtějí špinavý auto, takže správný expedičák má být špinavý. No a právě tady tím autem jsem vlastně přivez veškerý exponáty, část, které máme půjčený právě od kamarádů, ale vlastně především z Mie, pak vlastně část Arizona a my celou vlastně letošní expozici jsme udělali v rámci expedic, kde se právě zaměřujeme na jednotlivý lokalitní druhy, který je možný tam vidět. Super, super. Já musím říct, že tu expozici máte opravdu krásnou, všechno máš nádherně naaranžovaný. Zkoušel ses někdy věnovat třeba akvaristice, aquascapingu? Já si myslím, že by si proto měl skvělý cit, nebo by tě lákali třeba spíš biotopní akvária. No moc děkuju, jsem rád, že se to líbí. Akvarista jsem vlastně od dětství, ale takový ten hobby akvarista, že mám společenský akvárka, doma máme dvě, tak nějak, aby děti mohly koukat a podobně. Přiznám se, že se mi to jako líbí, bavilo by mě to, ale zároveň ta teralistika je natolik ve mně zakořeněná, že se věnuji té teralistice, ale vlastně nevidím, že by to vlastně do budoucna třeba nebylo možné nějak třeba i propojit víc v rámci paludárií a nějakých vlastně realizací vlastně akvatera víc. No, já si myslím, že to děláš naprosto bombově, že jsi naprosto zapálený terarista. Tu expozici tady máš opravdu úžasnou a vidím, že lidi za tebou chodí, ptají se tě. I vlastně tvoje sociální sítě jsou supravě udělané, kde máš krásný instruktážní videa, nejen jak se vlastně o ty zvířata starat, ale jak se starat i sám o sebe, když tě třeba ta zmije kousne. Jo, na to jsem posledně koukal, to bylo pěkný. A byl bych rád, kdyby si nás třeba někdy navštívil na našich prodejnách ve Vysokém Mýtě, kde také prodáváme vlastně tvoji značku Reptiplanet a tvoje terária, tak by třeba bylo zajímavé, kdyby si pro naše zákazníky nějaké zařídil. A ještě se tě zeptám, na co se s tvojí značkou zaměřuješ, na co se třeba fanoušci vlastně značky Reptiplanet můžou těšit do budoucna. Dobře, takže moc přijedu moc rád a jde o to, že právě pro nás stejně jako pro vás je důležitá ta popularizace a ukázka, jak ty lidi to mají správně dělat. Jo? Takže to si myslím, že jdeme stejnou cestou a myslím si, že to je vlastně i záchrana těch dvou segmentů, těch kategorií akvaristiky, teralistiky, takže moc rád přijedu. Co se týče sortimentu, tak my se snažíme, aby jsme měli plný sortiment jak pro začínající chovatele, tak pro profi chovatele, protože spolupracujeme i se spoustou zoologických zahrad, to jsou vlastně nejvíc profi chovatele, si myslím, co můžou být a vlastně máme od terárek počínaje, lampy, světla, celkově třeba substráty jsou velice důležitý. Tady se snažíme hodně aplikovat ty věci, které vidíme v přírodě, tak je právě aplikovat do té teralistiky a tím právě vyvracet i ty mýty, které kolikrát jsou. Takže tímhle způsobem se snažíme lidi edukovat. Petře, já ti strašně moc děkuju za tvůj čas, přeju ti, aby celá výstava splnila tvoje očekávání a budu rád, když nadále budeme v kontaktu ohledně teraristiky, abychom i naše zákazníky mohli stejně dobře vzdělávat, jako to děláš ty. Moc ti děkuju. Díky Tome, díky, já taky. Pepo, my máme za sebou společnou výstavu v Rychnově nad Kněžnou, kde jsme se jako Juval Aquarium účastnili a ty mimo jiné, že jsi členem našeho týmu, tak jsi i členem Rychnovského spolku. Můžeš nám přiblížit, jak tady probíhaly instalace akvárií, které tady máte a jak jste spokojený s výstavou a jejím průběhem?
Tak tu přípravu znáš i od nás z Juvel Akvária. Je to šílený, náročný, člověk se pořádně nevyspí, protože se dělá třeba do půlnoci, kolikrát se nechodí spát. Ve výsledku sami za sebe si myslím, že jsme velice spokojení. Myslím si, že se nám povedl krásný velký stánek, ale samozřejmě záleží na tom, jak se to bude líbit lidem. Já musím říct, že na to, že jste spolek a jste v podstatě nezisková organizace, tak stánek tady máte opravdu parádní a úchvatný a klobouk dolů před veškerou tou prací, co jste si tady s tím dali. Ty akvária a exponáty tady máte opravdu velmi zajímavý a musím říct, že i spousta lidí tady z toho byla nadšená, chodil za náma ze stánku se ptát na nějaký dekorace, doplňky, které tady prostě máte vystavený. Ty jsi tady opět připravil akvária, která byly i v Rychnově na Kněžnou. Změnilo se něco u těch akvárek, vylepšoval se něco nebo zůstaly tak, jak byly? Spíš jsem zůstal u původního konceptu, ale samozřejmě pár drobností se pozměnilo. Ta přeprava je vždycky extrémně riskantní. Vždycky se může s tím akvárkem něco nepovíst, něco pokazit. Zejména rostliny jsou náchylné na tu vlhkost, takže pár drobností, kdo opravdu zčeknul důkladně moje akvárka, se asi nechá povšimnout, ale spíš je to pořád ten stejný koncept. Jo, super, Vepo, já ti moc děkuju. Uvidíme se pak společně na sobotní akci a zase v týdnu v práci. Tímto bych vám rád poděkoval za celý tým Juvel Aquarium, že jste se za námi zastavili na výstavě Exotika 2024. Jsem moc rád, že jsem se potkal s tolika úžasnými fanoušky a akvaristy na našem stánku. A samozřejmě, jestli jste neměli čas nebo se chcete na cokoliv zeptat, tak toho můžete využít v komentářích. Na vaše dotazy odpovídám přímo já a budu se na ně těšit. A jestli se vám video a naše expozice líbila, tak budu rád, když nás podpoříte palcema nahoru. A samozřejmě nás nezapomeňte odebírat, ať vám neutečou žádné videa ani další události, například naše sobota pro akvaristy, která bude 9. listopadu. Těšíme se na vás. Mějte se.